přejde před přesně. Rozumíš? Protože ona jede jedna, dva, tři, jo, zase. Tak tam jdi a začne přejít přesně. Ty to obodí. Tak ty seš. Tak to seš. Tak to seš. Tak to nesmíme rozpíčat. Budeš tady na tánko? Jo. Já pořád prosím. Tak, no. Sadíš, ty čvára. Tak, no, pomalý poradí 11, dvojka, Mikuláš, pomalá,